Ale to Sdružení Krása mě vůbec bylo sympatický, protože on se vždycky někde objevilo, udělalo takovou krátkou akci a se zmizelo, že jo? Přesně tak. No. No, my jsme vznikli jako vernisážová zábava. No, no, a to se mně zdá jako krásný nápad. A zjevili jste se nečekaně prej, po poměrně krátkým vystoupení jste se nečekaně zmizeli. No, my jsme nejradši vystupovali 3 minuty a někde nás utáhli na 10. Jo, že jste to přetáhli. A jak jste na to přišel? Vy jste na to přišel při nějakým autentickým trapasu? No, tak postupně se to vyprofilovalo, tady ta láska k trapnu v pořadu Komediograf, který jsme kdysi dávno v brněnském Hradivadle založili s Lubošem Balákem a jo. Dodnes se teda už teda málo, ale hraje. No, ale jakože tam byly takový momenty, kdy jste ho navodili to. Já jsem měl takovou postavu, konkrétně jsem měl postavu inženýra Miloše Hlaváčka, což byl takovej, má to nohatoricky uváděl, takovej kreten, který všude byl, všechno zná, akorát v té prdeli zapomněl zůstat a přichází Miloš Hlaváček. Já jsem začínal, takže dobrý večer, kdo tu brečel? Všechny vás zdraví, Miloševič Hlaváček, ta. Ne, samozřejmě Miloš. No, tak to byla takováhle postava, která v současné době spí, protože to málo hrajem a protože má výrazný knír, který si lepím a teď to úplně nejde. No a dobře, tak vy děláte i stand-upy a tak dále, dá se říct celou tuhletu oblastí herecký práce, kterou u nás za stolik lidí ani nedělá, ani nemůže dělat, no a když pak hrajete takovýhle figury, jako je Modla, Havel a podobně, tak ono vám to do toho trošku poleze možná, ne? Jak to myslíte? No, že budou říkat, to je ten, co hrál Havla, teď dělá takovýhle kraviny. To mně vlastně úplně jedno, tak jako já to beru jako práci a celý život se zabývám různýma postavama, takže... No, dobře. Jaký jste měl dětství? To se ptáte na Blaníka? Ne, na vaše. Ale ptáte se jakoby no, potažmo ne, na Blaníka. No to neprozrazujte, tím se to zkazil, tak jo, musíme jinak. Tak je to trapné. Tak jinak, co paní? Jaký měla dětství? Ne. To já úplně... Jak si rozumíte? Jako tak normálně. Normálka. Tak, jako, no, tak klasicky. Když násilí, tak jenom nejhorším. Ne, násilí nepoužíváme, jako maximálně z mý strany hřev. Což všechno u herců bejvá, no. No, já jsem afektovaná herečka. Jo. Občas. A teď se jmenoval Jak Mauric? Slyšíte? Ano, ano. Poslední v téhle zemi. A že vám to uznali jako jména? No tak paní... paní je tam od 70. let, paní... Kde? No, na tom úřadě. Sedí paní, kterou znala mojí máma. Na úřadě, který já jsem musel za svého syna, Maurice, když jsem zdokumentoval, že... A vy jste šel někam, kde je ta paní, jo? S ní jsem telefonoval a pak jsem někde prostě musel zaplatit 1000 korun. Za Maurice. Za Maurice. A přitom jsem zdokumentoval podle svého rodného listu, že můj děda byl Mauric a ještě jsem to zdokumentoval. A promiňte, on byl Mauric křestním jménem? Ano, křestním, no. Křestním. Slavný. No ale tak já myslím, že to je jediný Mauric v zemi. No já si to taky myslím, že Mauric no. To je Lili, Lili, Lili jsou, ale Mauric... To bude zábavy, až začne chodit do školy, no. Mauric, Mauricius. Já myslím, že už v týdletý, my mu říkáme Maure, Maurí. Předtím byli Mauricové a Františkové. No, ale lidi na to a nehledám potali. Další satiry, jestli nějaký jsou, tak byl nějaký ten, ale to nebylo politický, no. To je jedno, pojďme od toho. Takhle, já bych řekl po třetí, že nevím o jiný za dobře, sebe. A já hledal politický satiry, myslím, že Blaník je vlastně jediný. Tak to je fajn. No, to máme. Když tak, kdybyste to chtěl vědět, tak mě můžete ještě zavolat, já vám to řeknu. Ale na druhou stranu, tak proto to taky, myslím, přitahuje pozornost diváckou. Dostal jste dokonce lvá, ne? No, dostali jsme jako celá jako celý parta, tým, tím, no. Že jsme tam šli tři, tak nám připravili 3 lvy. A vy jste dostali lva za nějakou inovaci, nebo jak to nazvali? To já nevím, to asi ne. Nepamatuju, ale já jsem se nedíval na ten záznam a tam jsem byl v takovém ajfru, že vůbec nevím, co přesně řekli.
když nás zvali na to pódium, tak bylo to za internetovou tvorbu a jiné počiny? Nebo za počin nějaký. Za jiné počiny. Oni nám tady něco nabízejí. Asi Tondu Blaníka. Prosím vás, ale na druhou stranu ono to nesmí být moc náročný výrobně, že jo? No není to tolik náročný výrobně. No nemůže to být, protože přece jenom... Tak děláme bez záboru, že to, co jste viděli, tak je na půdě v Ostrovní ulici, kde je takový centrum, kde je i negativ, ta společnost, co to vyrábí, společně se Seznamem, Sound Square, a tam to vyrábíme. Aby se to mohlo dělat na povolení místě. Protože majitelé domu nás mají rádi, tak tam to vyrábíme v kanceláři bratří Cabanů, kterým taky za to patří dík, prostě je to všechno takhle na, to se na kamarádsko. Tak, na kamarádsko, no ale ono by to, když to má úspěch, tak je s podivem, že o to nezápasejí trošku třeba ty televize nebo to? Myslím, že nám dokonce, že nás chtěl koupit i dnes, ale nešli jsme do toho. Jo, takhle, že by si vás koupili jako oni na internet. Jo? No. Tak to na... Já to myslel ne, jako ne. Tyhle ty velký televize. Tak takový zatím ty nabídky neproběhly a ona prostě ta svoboda na tom internetu je jednoznačná a nejlepší. Ale vy jste vlastně taková brněnská sekce trošku, ne? Ano. Vy jste tam studoval? Já jsem odešel na vejšku na JAMU a pak jsem plus minus 12 let byl v Hadivadle v angažmá. Jak jste se poznali? Co si to pamatujete? My jsme se s ženou poznali v Přístavu. Kdysi dávno točil ten film Doblba, takovej Wachlerovu prvotinu. A viděl jsem tehdy dokument o... Že já to beru ze široka. To nevadí. My to poznali, nám to nevadí. Jo. A já jsem viděl tehdy dokument o Čtvrtníčkovi, s kterým jsem se potkal na tom natáčení, jak žije v tom Přístavu jak jezdí lodi, a říká mi, že to je krásný. On říká, no tak se tam skoč, tam kámoš prodává chaloupku. Tak jsem tam druhý den zašel, třetí den jsem zavolal Wachlerovi, jestli teda opravdu tu roli budu dělat. Mm-hmm. On teda zavtipkoval, že Tom Cruise mu to odřekl, takže asi jo. Jo. A stal jste se taky rejdařem teda. No ne, tím pádem jsem zjistil, že dostanu ten balík peněz a že budu moct koupit tu boudu. A třetí den jsme si plácli a já jsem, no a teď se dostáváme k tomu. A v tom Přístavu jsem u kamaráda potkal svoji ženu na boudě. A tak jsme se začali vlastně vídat. A pardon, na boudě jste potkal, vy jste koupil boudu a v ní byla ta žena? Ne. Tam bylo víc bud. A dobře, ten kamarád a v jedné se mi tu... bud byla vaše žena? Ne, ona byla na návštěvě u kamaráda v boudě. V jiné boudě. A tam jsme se poprvé potkali. A od té doby jsme se začali vídat. A pak jsme začali vídat trochu i ne pracovně, ale na stejných místech. Ona dělala takový performance kostýmově divadelní s Krebskem. A potkali jsme se na lodi bratří Formanů. A to už bylo po nějakém půl roce, kdy jsme se občas někde viděli. A tam se to tehdy poprvé tak nějak jako upeklo. No čili od Přístavu to začalo. Ano, Přístavem to začalo. A vlastně vás to teda definitivně zabydlelo v Praze. Vrátilo mě to do Prahy. Vrátilo vlastně do Prahy. No to je docela zajímavé, že jste Pražák a prošel jste si tou Volyní, ta byla klíčová asi, že jo? Myslím, že nerad bych kluky zklamal, až se na to budou dívat, protože Dřevaři pro mě byli, do dneška se scházíme každý rok v lese. Uprostřed lesa v chalupě. Asi někde nedaleko Volyně. Na dva dny odpadnem a pak se zase vrátíme do těch rodinných. Promiňte, co jste se tam naučil na té střední dřevařské? Já jsem se tam nic moc nenaučil. Já jsem se tam naučil... Chodit do lesa. To potom jsme začali jezdit, ale tehdy jsme ještě chodili spíš po Volyni. Jo. Čili nakonec se ukazuje, že ta Volyně sehrála klíčovou roli. Ne, já to další klíčová byla Volyně, klíčový bylo Brno. No, a to klíčová je teď i Praha, a předtím Praha byla taky klíčová. Je to hodně prostě klíčů. Já jdu světem a každý ten moment, každá ta etapa je důležitá, ale v utváření
kamarádů byla ta, jak ta dřevařská průmyslovka, tak ta vysoká škola, potažmo potom hadivadlo, tak byly strašně důležitý. Do Brna se vracím jako domů, když tam jedu. Prosím vás, máte ještě něco teda na srdci? No k Volini a k Jamu, ne. Takhle, já jsem vám chtěl říct, za mě Volině stačí. Za mě taky. Brno dobrý, Prahu jsme probrali, máte tam nějaký tajemný kouty 13. komnaty, co byste se tady chtěl z toho malinko jako vyzvrátit? Ale trvalo to, než jste to projel. Ještě to není zralý, co? A co děti? Děti máme úplně v pořádku, máme čtyři. Pak gratuluju. Ne, já jsem to zrovna říkal zákulisí, ale ne vám. Takže, kdybyste mě vlastně to říkal, je možný, že bych to věděl. Já to že udržím, máme úplně perfektní děti, jakože úplně normálně zloběj, jo. Normálně jsou hodný, jsou hezký. Prosím vám. Ne, po mně. Jsou hezký po mojí. Máte fotku tady? Mám, ale mám vyplej telefon kvůli vašemu pořadu. No ale fotka by tam měla být i bez jako... Já mám vyplej telefon, co? Úplně. Já mám úplně vyplej, já nemám vyplay. Letadílko. Jo, takhle jo. Já mám úplně vyplej. Mohl zase vidět, že se v tom vyznáte. No. Vy jste malinko honěnej, ne? Takovej, co? Honěnej? No, jakože... že to umíte jako... S telefonem? No. Velice dobře. No to je vidět, jak říkáte, machrovsky nemám letadílko. To bude zábavy, až začne chodit do školy, no. Mauricius. Já myslím, že už v týdletý, my mu říkáme Maure, Maurí. To vy, ale oni mu dají jiný potom. Už se jí stalo, ale myslím si, že už je doba, že tam už bude jiných travních luk a Pontusů. Jste skočil do nějaký rolerovny? Ne, já jsem jeden spoluhráč ze Stojáka má o sketch o tom, jaký lidi dávají jména. Chodí právě na to Maurice. Nebo dokonce znám Aurora Mercedes Estrada, dívenku. Ona má všechny tři ty jména? Aurora Mercedes Estrada Čuříková. Má kamarád z Brna. To je zároveň asi její životopis taky. Aurora Mercedes Estrada, to se dobře pamatuje. A Čuříková. A ten Mauric, ten váš předek, to byl taky jediný Mauric asi v zemi, ne? Tak to takhle úplně nevím. Nebo a on byl... Ale tak když je to jméno, já jsem to nikdy neslyšel, proto mě to tak zrazilo. No tak oni všechny ty, právě když si vezmete takový ten kalendář, kde máte všechny ty konotace toho jména, no. Tak všechny ostatní jdou, Maurice, Moric, Mauricius, Mauritz, ano. Ale prostě Mauric, jak se jmenoval můj děda, tak to tam nebylo. A to je s měkkým i? Mauric s měkkým i a to jsme prostě zalepili litr a Mauric je Mauric. No jde o to, aby mu to uznali ještě, až mu bude plnoletej, že jo? Tak to přece není možný, aby mu to neuznali. Tady? Řeknou, tatínek blbnul, máme nový zákon, tyhle jména se rušej. Je takhle, když to takhle tady půjde dál, tak... No, to se ruší a seš Jindra od zejtřka. Teď dáváme všechno vodě. No ale tak máte ještě, vy jste dělal na Stojáka a tak dále, děláte to ještě? Ano, dělám na Stojáka, no, furt. Pořád. No, teď trochu míň, ale oni dělám. Pak herci trošku zlenivěji, znáte to, když... To není o lenivosti, já jsem měl hodně práce a teď jsem musel ještě čekat na různé produkce, až mě tam napadají data práce, a ten Stoják je takovej flexibilní, protože je nás asi 25 prostě herců nebo lidí, kteří to dělají, no. Takže... Ale baví vás to? Mě to baví moc, je to výborná disciplína, no. No teď... A někdy je to tak trapný, že se nesměje vůbec nikdo.
Když se to hodně povede. Někdy, když se to opravdu povede, tak to je. Ono jako taky luxus, záleží to na místě. Jako jedete domů jak spráskanej pes. Jo. Záleží na místě, no. Záleží na místě. Záleží. Kde máte takový oblíbený zóny, kde víte, že to bývá jako. Máte nějaký takový? Já jsem měl, tuším, to bylo někde. Buď to v Pardubicích, anebo u Pardubic. Jo, to je divný. Ale jenom si, jenom teda ne, už si prostě u Pardubic je rozdíl, Pardubice, ale bych se divil. A jak to zvládáte s těma dětma, s tři děti? No já už ty dvě, ty už jsou velký, to jsou externisti v podstatě. Aha, jo, no. Jak jsou velký? 19 a 20. No jo, tak to znám, to už jsou starý jak vy, že Přesně. Takže to už máme, tak ten nejstarší, ten už studuje normálně někde daleko na Lišce, takže to už je takový to skypový mateřství. Jo. To už není žádná dřina velká. Já v podstatě teďka musím na ty děti velký hlavně jako vydělat. Jo. No a co ten šikula váš? No tak taky vidět, všichni musí vydělávat, tak jednou jsou děti, tak všichni makaj, no to se nedají za. No a pak mám ještě malýho, tomu je 6, tak jako, ale tak vlastně mám to dítě už teďka jenom jedno. Ta doba, kdy byly 3, tak to je pár let zpátky. Zpátky, takže teďko vlastně máte volnější režim. Takový pocit teda. No, přesně tak. Já už se teda těším na vnoučata zase. Já mám ráda, když v tom baráku něco malýho tak jako pobíhá. No. Tak si poříďte kočku, nebo... To jsem si taky říkala. Psa? Když by, protože oni dneska ty mladí s těma vnoučatama hrozně otálej většinou, jo. Tak já jsem si říkala, než to přijde a ten malinký třeba už jako vyroste, takže si počním právě nějaký pejska. Nevotálej. Oni dneska zůstávají tak dlouho doma, že najednou vlastně převezmou roli těch vnoučat rovnou, ty děti. Jemu je 40, ale je vnoučátko. Já to všechno vlastně tak nechávám osudu, no. Uvidím, jak se to bude vyvíjet. A o politice už se nechystáte psát? Ne, mě to totiž štve, jako jo, ta politika, a já mám zároveň trošku výčitky svědomí, že si říkám, že někdo to dělat musí, takže já hrozně si vážím těch lidí, co jsou furt schopní o té politice psát. Jo, protože to je fakt úděl, ono to znamená, že na to musíte furt myslet, furt to musíte sledovat, číst ty servery, teďka tamhle ten řekne něco, to vás vytočí, musíte o tom napsat, že jo, a takhle prostě. A já jsem si zvolila tu cestu, že si tohle nechci pouštět do hlavy, já se zabývám těma příjemnýma věcma, jo, a pak jsou ty lidi, kteří se musí zabývat těma nepříjemnýma. No, tak takhle zbabilost trošku ode mě. Já bych, ale ono to člověka taky vyčerpá po čase. Já si chci vlastně ten mozek udržet tak jako v tom pozitivním naladění. No tak to se vám ale daří, ne? Ale jo, no, tak jo, no. Ale za tu cenu, že nepíšu o politice. No já vím, no, ale tak zase na druhou stranu, když umíte hrát, zpívat na kytaru, vařit, hele, tak co byste ještě chtěla? Přesně tak, prostě. Každý dělá něco. No a na druhou stranu, vy jste i takový recept pro řadu žen, který právě vždycky mluví o tom, jak je těžký se uplatnit, tak u vás je vědět, že to je dobře, ne? No, to jsou spíš takové náhody, jako no, mám pocit celkově. Jaká náhoda bylo vaření? No, třeba s tím, to vaření v té televizi byla náhoda, že mě oslovili lidi, kteří mě znali i trošku jako muzikantku, takže věděli, že jsem jako schopná nějak veřejně vystupovat a zároveň věděli, že píšu ty recepty, no, tak vlastně to není tak náhoda, no, vyplývá to z toho, co člověk dělal dřív. No, tak trošku komunikovat člověk musí umět, když chce být v televizi, že jo? No. A umět něco napsat, to je přednost. No, jo. Už tady oba dneska se mnou souhlasíte. Jo, máte pravdu, správně. Nemůžu to rozporovat, když máte pravdu. Jo. No. A prosím vás, vy jste si psala sama texty, to teď už nepíšete? No, já jsem si psala sama texty, protože jsem na ně měla takovou tu inspiraci v tom, co jsem prožívala. Ne, nedělám to. Když máte toho šiku. No, právě, že jako ono o těch hezkých věcech se vlastně hůř píše, než o takových těch, jako, jak jsem to říkala, s tou rozervaností, že už nemám tu rozervanost. Jo? Že vlastně, já neumím napsat jako veselou písničku třeba. Jak jsem mi projevovala, třeba, že jsem napsala písničku. Třeba něco vám znáte to, jak vám něco šrotuje v hlavě, strašně na něčím přemýšlíte, jako kudy chodíte a říkáte si, už na to nesmím myslet, tak já jsem to vyřešila, takže jsem napsala tu písničku a tím jsem to jako spláchla. Ale pak jsem jí musela zase třeba jako 5 let zpívat, jo, takže ono se toho nezbavíte vlastně, ta emoce se k vám vrátí jako jinudy, jo. No a takový písničky typický vaše, na který takhle vzpomíná, nebo který jsou to, co jste teďko zmínila? Na co se ptáte? Se ptám z těch písniček, co jste napsala, které jsou ty, které jako jsou vlastně symbolem toho, co jste teď popsala, že se vám něco honilo dlouho v hlavě a vy jste to napsala, tak jako názvy těch písniček třeba. No, můžu říkat, no, ale vy je neznáte a publikum. To uvidíme, jestli je neznám. Třeba Řeko mojí duše. Řeko mojí duše? No. Tomu rozumím, jo. No, že jo. No. A to byly smutné písničky? No, já myslím,
jako řada lidí říká, že jsou smutný, já jsem to cítila spíš jako, že jsou takový vzdorný, jo, nebo vlastně často v tom byla i sranda, já mám ráda, když už jako tak, když už píšu něco, co je třeba smutného, tak ať je v tom nějaký sarkazmus, nebo něco, co tak jako oživí, protože já zase nesnáším takový ty muzikanty, to jsou takový, jakože zoufalý, jo, tak jo. To jsem nechtěla, jo. Tak aby se to ještě zpívali se sestrou. Tak my jsme z toho vlastně udělali trošku takový punk, jo, že ono to jako, takže to bylo trošku jako takový vzporný nebo sarkastický, ale vlastně tam vždycky byla jako takový ten spodní proud takovýho toho smutku třeba nebo tak, ze kterého tak postupně já jsem se jako už vyhrabala. A zpívání jste nechala? A zpívání jsem jako úplně nenechala, ale já už teďka nepíšu písničky. Já jsem psala písničky dřív, když jsem byla jako mladá a rozervaná. A teď už jsem taková stará a nerozervaná, jako, že už jsem vlastně... A kdo vás jako sešil, nebo... No, já myslím, že to tak přijde s tím věkem, že člověk se tak jako uklidní. A já když jsem se uklidnila, tak třeba tu zkušenost nemáte, ale nemám, já když jsem... Nemám, rozervaný. Právě ne. Takže jsem přestala psát a píšu třeba jako pro děti. Takový říkadla, to je dobrý, jo, to je v pohodě. Ale už se mi nechce moc psát, zpívat. Promiňte, já se skoro nemůžu na ten rozhovor soustředit. No, ten člověk tady vypije celou Prahu jedna. Ale... Je mi ho líto. Nemáte žíze? Ne, co chcete mi napít? No napijte se, dokud je čeho, hele. Tak jo. To jsme tu ještě neměli. Výborná. Byste mohl jít na dovolenou někam do Afriky. No ale čili, vy jste si, jak říkáte, usadila, protože tři děti a na venkově. A to vy pořád jste na venkově, ne? No, teď jsem na venkově taky furt, ale trošku jinde, než jsem byla předtím. No, ale tak já to mám ráda, mně se líbí z okna koukat na ty stromy. Je to lepší, než čumět na protější dům. A jste taková ta hospodyně, jako, co si naštípejí dříví? To ne, to ne, to jsou chlapy, abych štípali dříví. Já uvařím a vyžehlím, ano. A tam štípe chlap dříví, jo? No, jo. Štípe, no. A děláš něco jiného? No, jako všechno skoro. Já mám šikovnýho chlapa. Jo? No. Jako takový ten český kutil, jo? To ani ne, ale takový ochotný, takový ochotný chlap. Ochotný? No. Jakože na ten pokyn neodmlouvá rovnou. Ne, jako, že si třeba i sám všimne, že něco potřeba udělat a že třeba já mám rýmičku a nezvládám to zrovna. Že něco potřeba udělat a vy, že máte rýmičku. Mm-hmm. No. No, ale jako čeho? Čaj, třeba lipovej čaj s medem. Nebo citronádu. No. On jak zaslech něco o tekutině, tak božil. Ale, jako vyloženě, že vy si ráno přismrknete a on jde vařit takhle čají? No, tak někdy taky, no, ale tak zase to je jako vzájemný, zase, když on si přismrkne, tak já jdu taky vařit čají. Jo, no. Tak to máte úplně idylický takovýhle soužití. No. A vy teda mu vaříte taky? Nebo on vaří? Já vařím. Pardon. Čili normálně jako, vlastně to je podobný jako mys, jenom že to dělají muži. Dá se říct, jo. Je promenáda, pak je v kroji. Nejdřív byl kroj, pak byly vlastně plavky a pak už se to rozrazovalo tak, že nás bulvár píše 22, ale bylo nás 30 soutěžících. No, on bulvár umí počítat do 22. On si to musí. To bulvár psal, že jsem vyhrál 25 tisíc, tak... Že jste vyhrál 25 tisíc? $1,000, no. Psal bulvár. Nemůžete najít. A vy jste řekl, že do 20, tak... No ne, takže tam to zase pokud musí... je o prachy, tak neznaj míru, jako. No ne, jak to tak bylo? Vyhrál jste teda $25,000? To jsem nevyhrál. Nevyhrál? To bych si přál, abych to vyhrál. No tak to asi každý, že jo. To jo, to bylo krásný. To... Já hned se tak jako zesmutněl úplně. No a co ještě bylo součástí? Takže první byl kroj, pak byly plavky, vlastně proměna na plavkách a pak se vlastně vyřazovalo tím, že nás bylo 30, tak už se top 16 se vyhlašovalo. Takže tam jsme se pak převlíkali do dalších plavek. Takže dvě promenády. No, takže to bylo náročný, koukám. To byla honička, jako. Ještě jsme k tomu měli tři asistenty k tomu, no, aby nám převlíkali ty plavky. Prosím, a jak dlouho jste převlíkali plavky? No, tím, že nám dělali i vlasy a make-up a to, no, tak těch 4 minuty, no. Jo. No ne, čili to bylo tohleto převlíkání a z těch 16 nemáte žízeň?
No já si nedovolím ani říct o to pití, no já vím, že už není, ale to nevadí. Ne, pití je, ale dokud je tu Daniel, je to jako o nervy, aby na vás vystačilo, já vám radši naleju. No ale, takže pak bylo 16 a pak se to zase rozrazovalo? Rozrazovalo na top 10 a tu jsme se převlíkali do vlastně več... To je škoda, ale to bude chybět. Jste nějaký šetřivej. A jsem skromný, děkuju. No, no ne, byly tam nervy mezi těma chlapama? Nervy byly. Jo. Nervy byly, ale samozřejmě nebylo to tak jako mezi ženskýma, ale... Ale nervy, jo. Ale nervy. A jako, že jste třeba si vyloženě řekl, když jste se tak podíval, tenhle šeretka, ten vypadne. To ne, to ne. Tam se každý hlavně soustředil sám na sebe, jo. Takže... Takže vy jste seděli, česali, se převlíkali a... Ne, ne, nás česali. Oni vás česali. Nás česali. A zavazovali jako, boty. Abyste a... do toho nemohl mluvit, jak vás češel? No, mohl, ale to bylo všechno připravené už. Jo. Oni už věděli, protože každý měl svýho... Ale byl jste takhle učesaný asi, ne? Tak to jsem si dělal sám. No, ale nejsme v Tajsku. Ne, ale takhle jste byl učesaný. Podobně. Podobně. Jo. A nechtěl byste si to dát jako... Ofinku? Ofinku? No. To ne, teď už to moc nejde. Jako proč? Takhle to mám naranžovaný, jako se mi to líbí. No tak zkuste. Marek letos neprošel kvalifikací, ale příští rok se chystá. Ale kdyby to bylo jenom v okroji, tak vyhraju. No kdyby to bylo v okroji, tak to je hotový. No a nechcete si dát ofinku? A vám se to nelíbí takhle, nebo? No já už jsem se nasytil. Ne, že byste mě zpestřil, jak si... Ono to máte nějaký takový... No mám, no to trošku... No tak trošku jo. Takhle jako... Nechte ho bejt. Co, spíte a... Lepší? No, ono mě to přijde jako ležernější, protože jinak jste takový jako úplně... Vyhlazený jako. Vyhlazený. No mně to tak přijde. Prosím vás, a teď, když jste se vrátil... Vy máte přítelkyni, že jo? Mám přítelkyni. No a není z toho nervózní? To snáší líp než já teda. Ta je velmi spokojená. Zatím? Zatím. No ne, tak... Ale nemá důvod zatím nebejt spokojená. No tak, jako až se to trošku rozkřikne, že jo, víc. A tak ono už se to nedá víc rozkřiknout. Ne. Mm-hmm. Vy bydlíte nebo žijete kde? Já žiju v Mostě, na severu Čech. No. Tam už se to ví hodně. Tam se to vidělo... Hned. Hned. Jo. A se to rozkřiklo. Jakože to věděli ze sociálních sítí a tak, jo. No, tak, tam to funguje. Tak když jdete po Mostě, tak... Tak mě poznávají. A holky? Taky poznávají. Taky, jo. A vy se tváříte, že se jako, je to blbý, nebo co? Ne, je to dobrý, je to dobrý. No, proto jsem tam na to přítelkyni. Užívám si to, a vy si to užíváte a ona ještě spokojenější. Ne, tu pozornost, tu pozornost. Za tu pozornost. Ale zatím byla přítelkyně furt se mnou, takže... Aha, dobrý. Chápu. Chápu. No ale tak pro tu vaši práci je to taky dobrý, protože se může psát teďko, že Plavčíka tam dělá nejkrásnější muž planety. Super. Tak... No, tak aspoň se zvednou tržby a kež by si mi zvedla i vejplata, jo. No a... No ne, já si to prohlížím jako, co je vlastně ta krása. No, a vy se umíte i nastavit takhle, to je pěkný. To je v popisu práce. Jo? A vy jste s tím strávil tam kolik dní? Celkově s tou soutěží? Celkově i po finále. No. Po finále nějakých 18 dní. A vy jste tam musel být po finále já jako... Já jsem po finále musel si přebukovat letenku a... Vlastně tam zůstat. Ukažte se takhle tady do kamer, protože nejkrásnější muž planety, to jako kdo to dneska má, jenom my. No tak a... ten rok, jo. Tak ten rok. Vlastně bo to jste se ještě na druhou stranu, tak. Ne, ale ne, že jste tam musel být ještě 18 dní, ale co jste tam dělal? To vás ukazovali na večírcích, nebo co? No, něco jako tady, takže jsem navštívil live show. Dvě. Ale ne takhle dlouhý teda, byly jenom 6-minutový. Tam jsem vodu nepotřeboval, teda se omlouvám. No, to jsem tady zavlek. Já vám tam ještě. On vytvořil pocit nedostatku vody a... Je to nakažlivý. Pady bude žízní více lidi divadlo, ale...
No, takže jste byl takové v televizních těch, no a pak ještě někde, nebo na nějakých sponzorských večírcích? Byly dvě live show byly vlastně a pak už mi ukazovali vlastně Bangkok. Aha. Takže jsme chodili po těch ulicích a ochutnávali jsme právě thajské jídla. Prosím vás, to jídlo, máte nějakou speciální stravu? Jako něco, jídlo pro krasavce? Já nemám speciální, každý se mě na to ptá, ale no, to já mám maminku i tatínka, mám vysokýho, mám dobrý metabolismus, jo? Takže dobré spalování, takže to, protože vím, co jim, takže jim knedlíky, tuční jídla. A nic se neděje. A nic se neděje. Figura drží. S tím mám problém přibrat, no. Máte teď, problém teď přibrat? Teď jsem asi naštval pár lidí, snad se to zlepší. Ale tu zdravou stravou v Thajsku jsem zhubnul. Jsem zhubnul 5 kilo. Jste zhubnul 5 kilo? Takže když chcete, tak jste zdravě v Thajsku, rejži. To zhubnete. Ale vy to nepotřebujete, takže dobře. Ne, ne, ale vidíte normálně tučný vepřo, knedlo, zelo, guláš. Ty jo, no, to je zbožňu. Jo. Ale to už taky nemáme, takže... No tady jsou nějaký zbytky, to si můžete dát po show potom. Ne, ale... No tak a teďko je vám kolik let? 26 let. 26, no tak to je dobrý, to ten metabolismus to ještě zmákne. Říká se po 30. Po 30. Je to divný, já myslím, že to jste si dočet v těch parametrech té soutěže. Soutěže, no. To jsem pročítal právě, teď jsem tam čekal, takže tam jsem si to pročítal, jsem to nikde nenašel. Vy furt hledáte, kde je ta odměna? Říkám, to prostě vůbec jel, no. No tak oni asi berou, že ta samotná výhra vám přinese nějaký vedlejší zdroje ještě. To si myslí. No. To si myslíte, že si myslí. Já myslím, že si to myslí, no. Tak to je super. Tak no, v Česku to neplatí, ale jinde jo. No, tak v Americe, že jo, tam by vám to přineslo, nebo třeba vás použijou do reklamy. Tak to by mi mohlo pomoct, no. No to by mohlo, a něco krásného, že jo. Krásného, no třeba... tak na tampony asi ne, co? To by bylo krásný? Když budou krásný ty tampony. No, tak... To ne, ale oni to spojí, krásný nábytek s Tomášem, něco takového, znáte to? Znáte to, anebo koňská masta, budete krásný. A... Jako Tomáš Martin. Jako Tomáš, no. Ale musíte, a teďko... Než vyřešíme, co bude, protože než se chystám do zahraničí, teď. Takže... Cože? Že se chystám do zahraničí. Vy se chystáte, aha. A ona to ví? Ví to, probíráme to. Přes ty SMSky právě, když si píšeme. Aha. A co psala teď na tohleto? No, že se uvidí v sobotu. Že se uvidí v sobotu. Že se uvidí v sobotu, v sobotu a že si o tom promluvíme. Jo. Pak jí přijde nedoručeno. No to jo, já myslím, že jste přijel z letiště a ta letěla zavři v okno. To dej na policii a... Zatáhni ty závěsy hlavně. Ne, tak já myslím, že tak ne, tak to chápu, no. No tak se jí líbila soška, že jo? Samozřejmě. Máte společnou fotku někde takovou? Vy dva, ta soška? To nemáme. Já čekám na to, až to bude cennější právě teď, jo, až přijdu. A... Vy čekáte, no, tak to víte. Je to, a co ona dělá? Je obchodním zástupce pro jednu, prodává auta. Automobil. No a tam by šla ta reklama dobře. Šla, no. A je to nějaká dobrá značka? Jako? Je to lepší značka, no. Jo. Je to vyšší třída. Tak na co čeká ona, jako, nebo? Co já? Krása s Tomášem, hele, už to... Co? Zkusíme to. Pomůžete mi třeba? To já. No tak teď to zvyšuje tu cenu. No já můžu dát reklamu na odolný auto. Já jsem na 4 kolky hlavně. Ale vy jste na krásu. Takže Quattro, tak já vám dám vizitku, já mám někde tam pak vizitku. Ne, ale vy jste na krásu, že jo, takže... Ono musíte to taky trošku jako... Ale v autě asi tu krásu neukážu. Jak to? Jak chcete ukazovat v autě? Ne v autě, no krásný auto a v něm krásný Tomáš. Nebo... No jasně, ale první uvidí to auto, já potřebuji vidět, aby první viděli mě.
to mám mít vedle auta? Chcete auto nebo fotku jako? No ne, tak vy když budete v tom autě, nebo vy spojeni s tím autem, tak to jako krása. Tomáš je nejkrásnější na světě. A jsi s nejkrásnějším autem. No, třeba. Je stejně krásný jako tady krásný auto, nebo nejkrásnější. A tu už je zase srovnávání, tu už zase nejsem první. No tak buďte doma v Mostě, hele.